hezké, když se někdo žení. Jak je to smutné, když se někdo vdává. Gumový kotouč bije do hrazení. Chybějí branky, nikdo nepřihrává. Antidiskotéky vlastně byla má ochrana nebo obrana proti tomu smutku, co na mě sednul, když v 69. roce mě vyrazili z rozhlasu, zakázali houpačku, teda s tím, že se houpačka dočasně zastavuje, no víme, co to znamenalo dočasnost. A mě hrozně mrzelo, když jsem do Melodie tenkrát psal, ať už o zahraniční nebo české muzice, ale o té, kterou lidé nemohli poslouchat. A tak jsem dostal tenhle nápad, že jim to budu prostě hrát v klubech a ta druhá polovina, kdy si lidé můžou sami říkat, co teda z toho, co já jsem přinesl, oni budou chtít slyšet a že jim odpovídám na otázky, tak tu jsem vlastně si bez dovolení vypůjčil od divadelníka E.F. Buriana, který zemřel už v 59. roce, ale já jsem stihnul ještě několik jeho posledních představení a on dělal takové besedy s diváky. A takže ten princip té besedy s posluchači v té druhé polovině, ten jsem tedy s dovolením převzal. A myslel jsem, že mě to chvíli bude bavit a lidi taky. No a jak je vidět, tak to dělám 41 let a co je zvláštní, že se to udrželo i po sametové revoluci, kdy tedy si mohli lidé a mohou doteď kupovat to samé, co v New Yorku nebo v Paříži. Já samozřejmě jsem se chtěl setkat s Beatles. V životě jsem se s nimi nesetkal, s nikým z nich, a když byla jediná příležitost v roce 84, když tu byl Paul McCartney, tak já jsem ochrnul. Sice na 3 dny, ale to stačilo, abych to prošvih, ten koncert. Takže s Beatles jsem se nesešel, ale sešel jsem se s Rolling Stones, a v to jsem teda nedoufal, protože oni sem bezprostředně po sametové revoluci přijeli. Prezident Havel je pozval do hospody do rybárny, tam, co bydlíval za rohem. A to teda, když jsme tam s Myšíkem a s několika lidmi čekali a teď najednou po těch dřevěných několika schodech šel dolů Mick Jagger a za ním ty legendy, tak to se ve mně teda samozřejmě zastavil dech. Já jsem si tenkrát vybral, že bych chtěl sedět vedle Keithe Richardse, vedle kytaristy. Olga Havlová chtěla určitě sedět vedle Micka Jaggera, že jo, který byl takový krásný a rozbuškovitý. Ale já jsem tušil, že Mick Jagger je strašně zvyklý na celebrity, na krále, prezidenty a že s ním nebude legrace. A to taky nebyla. A když já jsem se s tím Keithem Richardsem porád tam něčemu chechtal, tak ta Olga říkala, čemu se tam porád smějete? Já jsem říkal, tak si pojď sednout sem a uslyšíš to. A pak bylo úžasné setkání s Paulem Simonem, s tím slavným autorem všech, téměř všech písniček dvojice Simon a Garfunkel. S tím jsem se sešel několikrát, ale jednou to byla taková večeře, která trvala aspoň 4 hodiny v Praze, protáhla se a tam jsem pochopil, co se dalo už trošku odezírat z těch textů, že on má zájem o všechno možné. Tam se o hudbě téměř nemluvil, mluvil se o jiných uměních, o americké politice a tak. A pak, když bych měl říct do třetice, tak Carlos Santana, kytarista mexického původu,
On se skoro po 30 letech v roce 92 vracel z Kalifornie domů do Tichuány a tam v Beachy aréně měl dva koncerty. Ty koncerty byly úžasné, protože to mexické publikum je nejtemperamentnější, jaké jsem kdy viděl a zažil, ale Carlos Santana v zákulisí, kdy tam bylo asi 8 jeho sourozenců, byl ten nejtišší člověk na světě, takový koncentrovaný, úžasný. Má fyzická kondice bohužel doznala v posledních 8 letech úhony, především tím, že mě museli operovat tu krční páteř, takže nemůžu dělat to, co jsem dělal rád, že jsem hrál basketbal a fotbal a tak, no ale zaplať pánbu, já jsem celý život vlastně sportoval, tak to plavání a ta cyklistika, byť teda na dámském kole teďko, mně zůstala. A já si taky myslím, že je to genetické, protože moje maminka se dožila 94 a ta to nikdy žádná velká sokolka nebyla, otec 84. A kdyby ho v 80 nepřijela motorka, protože přeběhl centrem Prahy, tak tu byl určitě ještě díl. Myslím, že zaplať pánbu, rodiče byli zdraví a já kdybych ještě chvíli měl tu formu, hlavně musíte mít chuť na tu práci a tu já teda mám. Když mý kamarádi od 50 letech začali mluvit o penzi, já jsem říkal, na co se těší, tedy to musí být příšerná otrava. Ne, nebyl jsem vůbec po nákupech, já jsem tak, byl jsem na obědě, zase jinde než, nebo ne, já jindy chodím na večeři, tady za roh a tentokrát jsem byl jinde na obědě a tak jsem si trošku to centrum prohlížel, které je zvláštní tím, že ono je z části historické a z velké části je to nová výstavba, která není bůh ví jaká, ale přece jenom není taková, že by to město vysloveně, aspoň to, co já jsem viděl, zhyzdilo. Ale já mám domluveno, až bude nějaké pěkné počasí, že bych někdy přijel dřív a že pan Vichr by vzal jednoho svého známého, který se vyzná v historii a provedl mě tady. To bych chtěl pár hodin opravdu. Dneska budu vykládat o Karlu Krylovi a to je jedno z mých nejmilejších témat. Předně mám ty písničky velice rád. Za druhé jsem měl to štěstí, že jsem vlastně Kryla objevil, protože jsem v době, kdy on neměl ani single vydaný, ani malou desku, tak já jsem prosadil už po okupaci v roce 69 jsem prosadil vydání jeho alba. No a byli jsme kamarádi, když pak on odjel do exilu, byl v Mnichově, tak já jsem jezdil za jeho maminkou do Nového Jičína, takže si myslím, že mám nejen k jeho hudbě, ale k celé té rodině vztah nějaký. Vítám na dnešním, letos druhém, celkově již 10. setkání s hudebním publicistou Jiřím Černým na pořadu věnovaném tentokrát Karlu Krylovi. Pro velký zájem jsem pořadal poněkud změnit uspořádání tady v sále. Věřím, že hudební štamgasti, kteří byli zvyklí na své stolky, tuto změnu
rádi, no rádi, zkrátka, že ji přijmou, ve prospěch těch, na které by se jinak vůbec nedostalo, neměl by šanci sem dorazit. A minule jsem tady říkal, přirovnal tyto prostory k síni slávy, což je samozřejmě poněkud nadesené, ale když si uvědomíte, kdo všechno tady obrazně vystupoval, tak ono to tak daleko od pravdy asi nebude. Pokud se někomu z vás podařilo absolvovat všech předcházejících 9 představení, jako nám s panem Černým, tak jste zde mohli slyšet už Leonarda Cohena, s tím jsme v září 2009 začínali, následovali Voskovec s Werichem, Suchý Schlitter, Jarek Nohavica, Raduza, Emma Destinová, Beach Boys, Simon & Garfunkel, naposled Eric Clapton, snad jsem nezapomněl, no a dnes je to v den jeho 68. narozenin, Karel Kryl, a to už je parketa našeho hosta. Dámy a pánové, pan Jiří Černý. Kolem Karla je několik legend, které se pokusím buď uvést na pravou míru, nebo alespoň k ním poskytnout několik faktů, které znám, a to většinou z první ruky, abyste měli možnost si na to udělat zcela vlastní názor. Jedna legenda, ta je obzvláště legrační, taková ta vlastenecká, co je české, to je hezké, takže tímto způsobem byl zneužit sládkovými republikány, komunisty a ještě několika dalšími. Pradědeček Karla Kryla, Benedikt Kryl i pradědeček Johannes byli Němci. Krylovi byl německý rod v Litovli na Moravě, která byla vůbec celkově německá. Krylův dědeček, který ještě byl křtěn na křestním listu, má ten německý tvar jména Kryl s někým I a s dvěma L, tak ten pak během života si už to jméno počeštil, takže na rodinném hrobce v Novém Jičíně je napsáno rodina Krylová s čárkou. Já jsem se s Karlem seznámil, když mu bylo 24, díky rozhlasovému pořadu 12 na Houpačce. Málo kdo dneska už si vzpomene, že Karel byl jeden z nejméně úspěšných českých interpretů české houpačky, české hitparády. Měl tam 4 nahrávky, všechny vypadly. A byly to stejné nahrávky, které já pak jsem použil, když jsem dával dohromady jeho první album Vracíčku zavírej vrátka. Teprve ta pátá nahrávka Vracíčku zavírej vrátka, myslím, že především kvůli tomu, že vyšla těsně po vpádu sovětských tankových divizí do Československa, tak ta byla okamžitě, ta se chytla, pak byla druhá, pak dokonce tu houpačku vyhrála. Potom kvůli té nahrávce tu houpačku zrušili. Většina lidí, co pamětníků, si myslí, že to bylo, protože jsme tam dali Běž domů, Ivan, nebylo. Já nejsem zase tak velký bojovník, za jakého bývám považovat. Já jsem byl ochoten se dohodnout s vedením rozhlasu, že uděláme tu premiéru znova, že to vyhodíme, tu omáčkovou písničku, která byla veselá, potřebná, ale není to přesně teda můj typ písně. No jo, jenomže oni chtěli, aby jsme vyhodili i tu Krylovu, já jsem Bratříčka, který byl někde 6. nebo já nevím kolikátý, zkrátka podle pravidel musel postupovat, já jsem říkal, no to bude muž jak v Orwellově románu 1984, že budeme přepisovat ještě tu historii dozadu. To prostě není možné. Tak. Kryl měl velmi špatnou paměť na všecko možné, s výjimkou vlastních textů. Ty si pamatoval teda dokonale. Zaplať pánbu, protože všecko ostatní není tak podstatné.
Takže to, jestli písnička Potkal jsem svou tchyni, kterou napsal v 16 letech, když studoval na keramickou průmyslovku v Bechyni, je opravdu jeho první, on říkal, že je. Potkal jsem svou tchyni na mostě v Bechyni, vítr jí rozfoukal drdol. Moje milá tchyně kráčela si líně, neboť si koupila si dol. Si dol je voda a na čištění kamen, s tím, kdo ji pije, s tím je provždy a amen. Proto taky si dol nepiju, když si tvoje tchyně libuje ve víně, můžeš jí ho trošku vypít. Až to tchyně pozná, bude mi hrozná, ať se nesmíš nechat chytit. Si dol je voda a na čištění kamen, s tím, kdo je pije, s tím je provždy a amen. Proto taky si dol nepiju, jo, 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 proto taky si dol nepiju. Jak už říkal pan Vichr, Karel se narodil 12. dubna 44, dneska by mu bylo 68, to znamená, že by byl pořád o pár let mladší než členové skupiny Rolling Stones, než Bob Dylan, John Baezova a tak dále, zhruba ve věku Honzy Spáleného třeba. Karel byl druhé dítě manželů Krylových, tedy Karla Kryla, knihtiskaře z Nového Jičína. Karel se ovšem narodil v Kroměříži, protože Nový Jičín patřil do Sudet, takže byl mnichovskou smlouvou přesčen Velkoněmecké říši. Češi se nemuseli se odstěhovat, ale bylo to složité, v podstatě se skoro všichni odstěhovali. Takže pan Kryl tu tiskárnu vzal sebou do Kroměříže a za války v roce 42 jednou cestou vlakem se mu tam zalíbila 23-letá kreslička z Baťových závodů, Marie Šebestová, nejstarší z pěti dětí z rodiny z Frýdecka. V tom 42. se vzali, museli se vzít, protože pak z jara 43 se narodila Marie, kterou já jsem vždycky měl a mám dodnes celého Krylovic rodu nejradši. Proč? To by bylo dlouhé povídání. Přijde mně, že ohromně vede svou rodinu, že obětovala svůj kreslířský talent, že se neprosazuje. Je to taková ta ženská, která i bez jakýchkoliv škol se chová jako královna, báječná. Prší a venku se setmělo, tato noc nebude krátká, beránka vlku se zachtělo, bratříčku, zavřel si vrátka. Bratříčku, nevzlikej, neplítvej slzami, na dávky polikej a šetři silami. Nesmíš mi vyčítat, jestliže nedojdeme.